Ahoj děti, dnes se společně podíváme na stranu 3, nadepsanou A3 a začneme prvním cvičením. Tak pojďme se podívat na zadání, které si samostatně přečtete. Je zde napsáno znázorní čísla na číselné ose. Tak číselná osa, no, protáhla se nám až do 20. Čísla v barevných rámečcích, takže tu první uděláme společně. Jedenáctku, takže jedenáctku kam umístím? No jedenáctka leží i hned za desítkou. Tak, čili vy to uděláte tak, že si vemete červenou pastelku, tady obtáhnete červeně tu čárku, no a zapíšete pod to číslo jedenáct. Modrá pastelka číslo 7. Tak pozor, kde? No, takže to musím odpočítat asi. 0 1 2 3 4 5 6 7. Tak, jestli asi to spo tady? Jo. 7. Tak, 14. Takže budu umisťovat číslo 14 sem ne, 12, 13, 14. 16, takže i hned za 14 je 15, ale dál už bude 16, takže to bylo žlutou pastelkou. No a 18, tak 17, 18 a teďka 4, jo, tak to můžu vzít tady od sedmičky dozadu. 7, 6, 5, 4, Tady. Tak, to jsme společně vyřešili první číselnou osu, no a tu druhou nechám na vás. Takže přerušte video, vyřešte a umístěte čísla ve druhé číselné ose a za chvíli si porovnáme řešení. Prosím. Tak, jak jste si s tím poradili? Takže sedmnáctka. 19, 18, 17, 2. Mhm. Takže na začátek číselné osy 0, 1. E -e, tam ne, tam mě to nedrží. Tady, tady je dvojka. 19 i hned před dvacítku. 15. To můžu tady od té sedmnáctky. 17. 17, 16. Tady bude to držet. 8, takže to půjdu od desítky. To je blíž. O, 10, 9. 8. A 13, tak to je asi nejvýhodnější od 15. 15, 14, 13. Tak porovnejte svoje řešení s mým řešením a pokud se shodujeme, tak vám můžu gratulovat ke správnému řešení.